Stalo se vám někdy, že jste na někoho mysleli nebo jste o někom mluvili a potom vám ten člověk zavolal nebo jste ho třeba potkali někde na ulici? Hodně často se nám stanou právě takové situace, kdy si říkáme, že to bylo ale zvláštní nebo to byla ale náhoda. Dřív nebo později si v našem životě uvědomíme, že náhody neexistují. Prostě všecko má svůj nějaký důvod. A teď zůstává otázka, jak toho využijeme. Jestli toho chceme využít ve svůj prospěch, uvědomíme si spoustu věcí, začneme přemýšlet nad našima postojema, nad našima myšlenkovýma pochodama a třeba s tím zkusíme něco udělat, abychom otočili ten náš život v ten směr, kterým se skutečně chceme ubírat. A ve finále si vlastně můžeme tvořit tu naši realitu, můžeme si plnit všechny ty sny, po kterých toužíme a můžeme žít život přesně podle těch našich představ. Tak ahoj, já vás všechny moc zdravím, vítám vás od dnešního videjka. Moc děkuju za všechny dotazy, co mi píšete, ptáte se mě, chcete čím dál tím víc radit na různý témata. A vlastně mě to inspirovalo proto, abych vám teď předávala různé moje poznatky a informace, které už třeba já jsem na sobě vyzkoušela, které mi hodně pomohly a aby to zase mohlo pomoct vám, abych vám třeba pomohla najít tu cestu takovému uvědomění a abyste se mohli začít taky tvořit tu svoji vlastní realitu. Takže dnešním tématem bude téma zákon přitažlivosti, síla myšlenek, naše vnitřní síla, říkáme tomu, jak chceme. Pointa je, že naše myšlenky kontrolují náš život. Jestli tomu uvěřím, tak mám pravdu, pokud tomu nevěřím, tak mám taky pravdu. Zákon přitažlivosti říká, že jsme to, na co myslíme. Myšlenky působí jako magnet a mají frekvence, to znamená, vše, co se vysílá, se vrací zpátky ke svému zdroji. No a tím zdrojem jsme kdo jiný, než prostě my sami. To znamená, pokud připustíme, že doopravdy tady to všechno dává smysl, že ty naše myšlenky ovlivňují vlastně ten náš život a že my si ho tvoříme, pak ve chvíli, kdy si to člověk uvědomí, tak může dramaticky ovlivnit svůj život v tom pozitivním slova smyslu. Teď se jenom zamyslete nad tím, když máme nějaký problém. Všeobecně my prostě přirozeně, co děláme, když máme nějaký problém, tak tu veškerou naši energii prostě dáváme tomu problému a furt nad tím přemýšlíme. Teď nám to šrotuje v té hlavě, dumáme nad tím a vyloženě to z nás vysává i tu energii. Nemáme z toho dobrou náladu, cítíme se kvůli tomu špatně a ve finále vlastně to dospěje k čemu? Že toho problému je buď to úplně stejně, anebo prostě třeba ještě víc. A ve skutečnosti, co stačí udělat, tak je odprostit se od toho problému. Tím, že vlastně se rozhodneme, že ten problém necháme být, že prostě nebudeme nad ním přemýšlet, necháme ho odejít, prostě ho propustíme, tak tím dáváme prostor vlastně tu situaci vyřešit. Protože když nad tím furt přemýšlíme, tak ho k sobě prostě takhle přitahujeme, furt ho máme u sebe. Kdežto když se odprostíme, nebudeme nad tím přemýšlet, tak ho pustíme a on doopravdy odejde a vlastně ta situace se vyřeší. Takže dám příklad, pokud máte dluhy, tak přirozeně člověk prostě furt má potřebu přemýšlet nad těma dluhama. A čím víc člověk přemýšlí nad dluhama, tím víc prostě ten dluh pořád u toho člověka zůstává. Kdo jste ještě neviděl dokument Tajemství, což je dokument právě o zákonu přitažlivosti, maximálně doporučuji se na to podívat. Nestačí se na to podívat jednou, ani dvakrát, ani třikrát, ani 10krát. Když jsem viděla poprvé tady tento dokument Tajemství, tak musím říct, že na konci jsem si říkala potom, jako když se to viděla, říkám, tak to je super, tyjo, teď budu myslet pozitivně a všechny moje přání se splní. Netrvalo to dlouho a zjistila jsem, že to fakt nebude úplně tak jednoduchý, jak jsem si teda původně myslela. Takže je třeba být hodně trpělivý a je třeba hodně na sebe pracovat. Dneska vám dám takové 3 tipy, nad kterými je třeba se zamyslet, se kterými je opravdu třeba začít pracovat teď, hned, okamžitě. Vděčnost. Pokud nejsem vděčná za to, co mám už teď, tak přirozeně nemůžu ani jako mít víc, protože se nevážím dostatečně toho, co prostě mám, tak jak můžu mít víc, když se nevážím ani toho, co už vlastně mám teďko. Každý den, když se ráno zobudím, tak přemýšlím nad tím, alespoň si dám 3 věci, za kterých jsem prostě vděčná. Každý jeden den vyjadřuji v sobě určitou vděčnost, ale důležité je ji fakt upřímně prostě cítit. Tip číslo 2 je snění, vizualizace, nebo jakkoliv tomu chcete říkat. Je to, že prostě člověk má určitý v sobě nějaký tužby. Toužím po něčem, prostě má nějaký sen, chci se ho splnit. Tak už si ho vizualizujte, už nad ním přemýšlejte a prožívejte to. Prostě už mějte ten pocit, že fakt se ten sen prostě splnil, že už teďkom vlastně je. Protože tady to je hodně častá chyba mimochodem. Hodně často lidi prostě přemýšlí nad tím, co by chtěli a oni vlastně přemýšlí a sní o tom, co bude v budoucnosti.
A to je velký kámen úrazu, protože když přemýšlím nad tím, co bude v té budoucnosti, tak ono to bude vždycky jenom budoucnost. Tip číslo 3 je velice důležitý taky a je to prostě trpělivost. Není to o tom, že dneska se začnete vizualizovat a zítra se všechno stane. Prostě je třeba tu podvědomou mysl tak trošičku přeprogramovat. To když tak vysvětlím v dalších videích, ale hlavně prostě je třeba být trpělivý. Taky častá chyba lidí, kdy třeba vidí přesně ten zákon přitažlivosti, začnou to trošku implementovat, začnou myslet pozitivně a tak podobně. A teď jak nejsou trpěliví, tak pak prostě si řeknou, že no tyjo, ono to asi nefunguje. A vlastně tím pádem vaše přání je splněno. Věříte, že to nefunguje, máte to mít. Uvedu příklad. Dejme tomu, že třeba teď jste v situaci, že už dlouho hledáte nějakého partnera, jste sami a fakt k sobě potřebujete nějakou milující osobu. A chcete už třeba plánovat rodinu a tak podobně a fakt jako nemůžete nikoho dlouho najít. Nejprve se zamyslete nad čím fakt uvažujete. Jestli uvažujete primárně nad tím, že jste pořád sami, že vám je smutno, že už fakt jako někoho vyloženě potřebujete. Jestliže tady to prožíváte, tak se nedivte, že to máte, protože to prožíváte, protože na to myslíte, protože přesně to, na co myslíte, tak prostě k sobě přitahujete. A tím pádem vy toho partnera, vy mu zavíráte dveře. Je to vaše chyba, že nad tím přemýšlíte. Je třeba změnit to myšlení, je třeba začít přemýšlet nad tím, že už jdete spolu na večeři, teď si plánujete tu večeři, plánujete si první rande, začnete spát na jedné straně postele, jestliže spíte uprostřed, tak mu nedáváte prostor vůbec. Už začnete se chovat způsobem, že toho partnera máte. A důležité je už to prožívat. A ten prožitek vám vysvětlím na příkladu z restaurací. Jdete do restaurace, svojí oblíbený, kam chodíte na super pizzu a víte, že ta pizza je fakt dobrá. Teď se sednete, přijde číšník, vy si objednáte tu pizzu. Pizza je objednaná, čekáte na ní a teď se jenom vzpomeňte, uvědomte si ten pocit toho, jak čekáte na tu pizzu. Vy jste si ji objednali a prostě by vás ani ve snu nenapadlo, že by vám ji ten číšník nepřines. Prostě to vás ani nenapadne, ty strachy tam nejsou. Neobjednáte si pizzu s těma strachama, ježišmarja přijde, nebo teď vám bude prostě těch 10 minut, dokud ta pizza se neudělá, tak vám bude v hlavě šrotovat, přinese ji, nepřinese ji. Jo, tady ty strachy, které my prožíváme v tom našem životě běžně, furt se něčeho bojíme prostě, tak to nás ani přece nenapadne, že jo, tady v té situaci, kdy si člověk objedná tu pizzu, protože prostě vím, že přijde. A přesně tady ten prožitek, tady ten pocit, takový ty jistoty, vy potřebujete v tom, kdy si vizualizujete ty svoje sny, ty tužby, které prostě fakt si chcete splnit, to, po čem toužíte. Je třeba mít ten pocit takový té harmonie a fakt tvý velký jistoty, že se to stane. Takže si pamatujte, pokud budete myslet a uvažovat pořád nad problémama a ty vám budou v té hlavě šrotovat, pamatujte si, že ty problémy s váma prostě budou pořád. Pusťte je. Dajte jim prostor, oni se vyřeší. Začněte přemýšlet nad tím, co fakt chcete. Začněte se vizualizovat věci, které prostě by se vám líbily, začněte se z toho těšit. Prožívejte ten pocit, tu radost toho, že už to máte. Buďte trpěliví, buďte vděční za to, co už teď máte a ono to prostě přijde. Dřív nebo později, věřte tomu, ono to přijde. Tak já doufám, že to bylo nápomocné, aspoň pro někoho, třeba někdo zažil nějaký ten aha moment, za to bych byla velice, velice vděčná. Stejně tak jsem moc vděčná za vaše dotazy, za to, že mi píšete, ptáte se, máte ke mně důvěru, chcete, abych vám v něčem poradila, to je super geniální, moc si toho vážím. Pište dál a hlavně i proto, že nás to může třeba inspirovat na další témata, že můžu udělat další videjka, které zase můžou třeba pomoct někomu potom zase dál dalšímu a můžeme to takhle krásně rozšířit do toho světa. Takže ještě jednou moc děkuji, mějte se krásně a nezapomeňte, že nezáleží na tom, jaký karty vám byly do života dány, ale jak se s nimi budete hrát. Jo a tady to je hugísek. To je jeden z našich 5 kusů domácích. Postupně vám představím všechny ostatní určitě. Udělej papa. Papa. Miláček můj krásný.